lidi. Já ty kliky nebudu dělat. Můj kámoš z Expressy slova musí dělat kliky. Kliky dělej, 10. Nikdy. Dej si 10. Ale naštvat. Cože takový paty, dej si 10. Nedá. Takový paty si má dát 10. Nebo ti ten Cože takový, hodím. dělej. Zkus si se nakopíte, takže polibíš tu tvoji první popelnici. Co mi je úplně. A dělej, dej si 10, nebo máš potom. Dej si 10. To jasný. Jinak ti tam nezaložím ten YouTube kanál. Ty dáš prd. Ne, dělej. Ne, 20. Dělej, dej si 10. Dělej. 10, 20 nedám. 20. To už tady musím 10. Dej mu 10. Dělej, natáčej to. Natáčím ho. Kolik mám? Jo, dobrý 10. Ne, teď tam byli 4. Já vím. Hečím to na něho, že si pěkně dělá kliky. 6, počkat. Musí se procvičit, kámoš. To víte? Jsem moc vstalej. Ejde, ty prdel. Jup. Já myslím, že jsem začínal slyšet slova. Proč? Kic. A ještě 4, kámo. Dělej 4. Jo, nemůžeš. Dělej. Hej, kámo, berem. Tam. Ne, tak. K tobě ne. Já vím, kde se můžeme schovat. Pojďte, dělejte. Sem. Tady se schováme. A to se ti víš co? Lidi, ukončíme to. Tak čau.